říkám této dvě věci. Buď to se spolu rozejdeme v režimu, kdy to bude v rámci jako nějakou smíru, že já už jsem tomu, a myslím, že i ta debata, kterou teď jsme vedli poslední 30 minut, mě neukázala, že by na tom věc našem šity já, že je to možná nějaká úprava toho našeho přístupu a té formy spolupráce. Že já nabízím férově odchod v podobě vaší rezignace a dohodu na mimořádné odměně a ukončit tu spolupráci. A já to nebudu nějak komentovat. Nebo mám připravenou služební hodnocení, kde jsem to vzal v poslední týdne, a rozjedeme se standardně procesem služebního hodnocení. Opravdu nevidím, že by to dávalo nějaký smysl.